V úvodu bych chtěl omluvit technický nedostatek v tom, že měli jsme tady mít ozvučnění, aby se všichni dobře slyšeli. Bohužel radiovůz nám někde zůstal zřejmě na cestě, tak mějte prosím vás pochopení, dorazili ale pozdě, jo? Nebudeme to zdržovat, takže prosím vás mějte teda k tomu pochopení a tímto žádám pana generála Mrázka o úvodní projev. Doufám, že se vám nemusím představovat, neboť většina z vás si mě jistě pamatuje z loňského i předloňského roku, kdy jsem vystoupil zde podobně, jako vystupuji dnes. Jistě se pamatujete na den, kde jsme vlastně odhalovali slavnostní pamětní desku vašemu rodáku, diviznímu generálu Karlu Janouškovi. Jsem rád, že jste mě sem opět pozvali, neboť se zde již cítím jako mezi svými. Dnešní naše setkání bude ale mít poněkud odlišný charakter. Dnes budeme vzpomínat nejen na generála Janouška, ale musíme věnovat naši vzpomínku také 12 dalším přerovákům, kteří bojovali za naši vlast, ale nedožili se to, aby mohli být zde dnes s námi. Nejlepším důkazem toho je právě život a osud vašeho rodáka, divizního generála Karla Janouška. Ještě ani dnes neexistuje přesná statistika, kolik se nás do Anglie dostalo a kolik z nás bylo evidováno RAF. Jsem velmi potěšen a se mnou všichni moji zde přítomní spolubojovníci, že vaše město je jedním z mála měst, která tak důstojně se podíleli na uspořádání této akce. Byl bych ale velkým nevděčníkem Stanislava Spurného, který byl iniciátorem a organizátorem jak loňských, tak i těchto letošních oslav. Měl jsem mnoho příležitostí se o tom osobně přesvědčit a vzdávám mu za to náš nejvřelejší dík. Staníku, děláš to dobře a jen tak pokračuj. Žádám starostu našeho města, pana Dudka. Vážené dámy, vážení pánové, občané, vážení hosté. Scházíme se dnes při slavnostní příležitosti odhalení pomníku padlým letcům z okresu Přerov, kteří bojovali za druhé světové války proti fašistickému Německu a jeho souputníkům. Byli to lidé, kteří s nasazením vlastního života opouštěli svou vlast a bojovali za obnovení československé státnosti, za svobodu a za demokracii. Tomuto boji přinesl oběť nejcennější, a to vlastní život. Město Přerov si chce tímto aktem připomenout památku těchto statečných lidí a splatit i svůj dluh vůči tzv. Západním letcům, kteří po únoru roku 1948 byli nespravedlivě propouštěni, souzeni a vězněni a na jejich boj, hrdinství a oběti měl národ zapomenout. Ale našeho pomníku.
tam uvedeno jméno letce z obce Věrovany, který v současnosti už nepatří do okresu Přerov, ale v době druhé světové války to patřilo do okresu Přerovského okresu. Opravdu ještě jednou z celého srdce jim děkuji za celou odbočku Svazu letců v Přerově.